Ahoj, já jsem IAček352 z kanálu Hargames.cz a vítám vás u dalšího videa a dneska je to ze hry Keep Talking and Nobody Explosive a mám tady s sebou dneska hosta z kanálu BacteriaGames.cz. Nazdar lidi! Tak jo, takže dneska budu zneškodňovat bombu já a můj kolega má připravený návod a bude mi radit, jak mám zničit bombu. Už jsme tady, oddělal jsem úplně tu první, tu first bomb, aby jsme nezačínali úplně od začátku. Dáme si tam tu druhou. Já ho jdeme... nechám vybouchnout. Nenecháš se vybouchnout, protože tím se jenom zjistí, že ty nejsi dobrý raditel. Raditel. Tak, já tak jsem jo, radar. Takže já máme radar. Jo, pět minut, tři moduly, tři strajky, jo? Tři moduly? Ježišmarja. Dobrý, jo? Jdem. Takže můžeme, jo? Jdeme na to. Tak jo, já se na to vybuchnem. Snad. Tak jo, počkáme. Ano, nevidím do manuálu, což snad ani není možný. Tak jo, je 16.02 minut a na bombě je 5 minut a jdeme na to. Takže hele, mám tu takový ty kliky háky, tak jdeme asi na ně, že jo? Dobře, kliky háky, fajn, říkej. Tak jo, mám tam hvězdičku, prázdnou hvězdičku. Mám. Jo, pak takové Cčko, obrácený Cčko s tečkou uprostřed. Mám. Jo, pak takovej dolar nebo euro s dvěma tečkama nahoře. Mám. No a pak takový, ježiši, jak bych to popsal, když napíšeš psací E, akorát s hodně velkým ocáskem na začátku. Mám. Jo, dobrý, tak no jo. Tak to jsou všechny celý mám. Od začátku. Euro. Euro. Cčko s tečkou. No. To divný Ečko. No. A hvězdičku. A... jo, dobrý, v pohodě. Tak. A tečko mám takový polička se čtyřma barvama. Je tam modrá, červená, zelená a žlutá. Ježišmarja, to já vůbec nevím. Jsou to čtyři tlačítka. Jedno z nich bliká. Jedno z nich bliká, bliká červený. Asi. Aha, nebo, jo, fajn. Bliká, dobrý. Původní tlačítko. Co jsi dole, teď už máme jenom 4 minuty, že jo? Mě dělí 4 minuty od smrti. Sekvenci ve stejném pořadí, počkej. Jo, pohodě. Jednu po každé, když správně. Cože? Ty jsi se radit úplně na hovno. Jinak počkej, asi... jedno ze čtyř barevných tlačítek bude blikat, fajn. Stisknete tlačítko s barvou podle správné tabulky níže, OK. Jo. Barva, která bliká, obsahuje samo... Jo, má tvoje sériový číslo samohlásku? Počkej, já někde mám sériový číslo. Tady je nějaký... Jo, mám sériový číslo je JRBHS, takže samohlásku ne. Fajn, který bliká? Červený. Fajn, původní... Počkej, si... 3 minuty do konce, dělej. Červený... Cože nula chyb, jedna chyba, dvě chyby. To je když, to je asi když udělám chybu, tak už se to zase mění jakože, chápeš? Jo. Takže ty má nula chyb. Bliká ti červená. Jo, bliká. Tak dej modrou. Modrou. Ano. No. Teď ti bliká co? No, dal jsem modrou a nějak asi třikrát za sebou mi zablikala červená. Aha. A furt bliká, asi furt vždycky třikrát po sobě zabliká, nebo dvakrát. Ta červená. Jo. Aha, to jsem tady jistot trochu. Koho jsem si počkej. To vzal? Po jednu, pokaže, když musím teda říct, že tady ty barvičky vidím. Počkej, takže teď ti bliká červená. Jo, klikla se na tu modru a teďko mi vždycky dvakrát za sebou blikne červená, vždycky tu, to udělá. Tak dej... Dvě minuty. Modrou. Ty tu už jsem dával. Já vy, ale... No dobrý no, tak dal jsem znova modrou, no, dobrý. A dej znova ještě. No, dobrý. Fajn. Co to dělá teď? Teď to dělá tak, že dvakrát blikne červená a pak modrá. Fajn, takže... Dvakrát modrou a jednou žlutou. Mám teď kliknout, jo? Jo. Takže dvakrát modrou. Ano, a jednou žlutou. Jo, v pohodě, máme to. A teď mám na tlačítku napsáno detonate. Mám to zmáčknout? Ježišmarja, pokud je to tlačítko modré s nápisem abort, stiskněte abort. Mám bílý detonate. Ježiš, pokud je tlačítko bílé na bombě je rozsvícená kontrolka s nápisem car, cože s ním? Mám tu kontrolku, ale nic na ní nesvítí.
Nemáš tam takovou čáru vedle toho? No, mám vedle toho čáru. Tak na to klikni a drž to. Na to detonate, jo? Ano. No, svítí to červeně. Ta kontrolka svítí červeně. Mělo by to uvolnění do uvolnění tlačítka. No jako, no držím to a furt nic jako. Furt to bliká červeně. Pokud je tlačítko bílá na bombě, je rozsvícená kontrolka s nápisem CAR. Tak já to pustím, ne? No, zkus to. Aha, v pohodě. Dobrý, v pohodě, máme bombu. Tak já jsem teda myslel, že... tak to řeknu. No tak ono to furt jenom svítilo, já jsem nevěděl, že to mám pustit znova. Fajn. No dobrý, tak já jsem čekal, že teda první bombu budeme dělat mnohem kratší dobu a ne, že nám zbyde 39 vteřin. Ale máme to! Jo, máme dobrý, to. No, přežil jsme. Dobře, čekal jsem, že tu první bombu dáme teda mnohem snáš. Tak jo, jdeme na druhou, která se jmenuje Double Your Money. Ježišmane. Je tam 6 modulů, jo? A 5 minut. Cože? 6 modulů. Tak jo, start. Myslím, že jste už asi tady tu hru asi brzo pochopili, teda věc, co jste ještě neviděli. Tak, ok, loading. Tak jo, občas opět máme čas 16.08, tak. Ježiši Maria. Takže dobrý, takže vlevo mám čas, pak tady mám ty písmenka, mám tady ty něčím začni prostě. A máme tady, jo dobře, takže písmenka, takže mám tu A, který jako má 3 pacičky. Ano, mám. Pak takový trojúhelník s vidličkou a vlevo na něj jde ještě jako čárka. Mám. Pak takový, jakoby, když napíšeš velký tiskací ps, velký tiskací H. Mám. Jo. A pak takový obrácený Y. Mám. Takže, no. Nejdřív Ačko s třema pasíčkama. Pak to divný A. Myslíš ten trojúhelník s třema pasíčkama? Ne, to divný A přeškrtnutý, jak jsi říkal. To A bez čárky uprostřed. No, teď tady mám jenom H a Y. A pak takový to, ten trojúhelník s třema pacičkama a vlevo ještě vedle něj taková čárka. Cože? Řekni mi to ještě jednou. Mám tu A s třema pacičkama. Ano. Pak tu mám trojúhelník a pod ním je, jakoby, má 3 pacičky. Ano. A ještě vedle něj, no. Dobře. Pak tam mám takový psací H a pak jakoby psací Y, ale otočený. No, tak to Y. No, tak neříkej A. Vždyť to je Ačko, ty velkosti. Ne, to je otočený Y. Pak dej trojúhelník s třema pacičkama. Jo, dobrý, aha. Máme. Tak a ještě to tady mám ještě jednou, jo? Mhm. Tak, takový zase, co bylo to minulé, takový to psací E. Psací E? No. Jo, s tou dlouhou čárou? No, s tou dlouhou čárou. Fajn. No a pak jak bych to řekl takovou, no. Zadek. No, já bych to řekl, no prdel, no. Jo. Je tam čárka. Jo, nad tím, jako fajn. Potom, no. Pak mám znak copyrightu, Cčko v kroužku. Mám. No a pak taková rozpadlá trojka, prostě mám. Trojka, jo, dobrý, copyright. No. Zadek. Ečko. Trojka. Jo. Dobrý, tak, a teďko tu mám dvě tlačítka. Mhm. Počkej, já se podívám, jestli ještě, aha, já mám ještě z druhé strany kabely. Dělej, tak kabely, ty tak nám... kabely, dobře, takže mám tady, kde je 6 kabelů? 6 kabelů, no. Je tam, žlutej? Ne. Fajn. Sériový číslo poslední je lichý? Jo, 5 je poslední. Fajn, takže přestřihni třetí drát. No, dál. Jo, dobrý, máme to. Tak a další kabely, mám tu 4 kabely jenom. Fajn, je víc než jeden červený? Jo, jsou tu 2 červený. A poslední je červený? Jo, počkej. Pokud je více než jeden červený drát a poslední číslice seriového čísla je lichá, přestřihněte poslední červený drát. Takže poslední červený. Dobře. Dobrý, jo. A teďkonc tu mám dvě tlačítka. Na jednom je, jedno je modrý, je na něm napsáno abort a jedno je červený a na něm je press. A máš jako vybrat, nebo? No mám tu dvě tlačítka! Pokud je tlačítko modré s nápisem abort, stiskněte a podržte tlačítko a pokročujte na uvolnění tlačítka. Dobře. Tak to podrž. Svítí to žlutě ta kontrolka. A mám to pustit, jo? Asi jo. Chyba. Do prdele. Mám tu ještě tlačítko press, červený. Mám tu dvě tlačítka vedle sebe. No, měl bys ho držet do uvolnění tlačítka. Dobře. Jako... Jak do uvolnění tlačítka? Já nevím, asi se má uvolnit to druhý. T-
teď to svítí červeně. Ta kontrolka. A jaký máš tam to druhý? Pres červený. Pres červený. Minuta. Jako držím to modrý a nic to nedělá, takže já to asi pustím. Pouštím ten modrý, jo? No, znova chyba, teď už nesmím udělat chybu, takže mám tu modrý... Máš tam něco jako uvolnění... tlačítka? Mám tu červený tlačítko! Počkej, počkej, počkej. 35 vteřin. Pokud stisknete a podržíte tlačítko, rozsvítí se vpravo od něj barevný proužek. V závislosti na barvě proužku musíte tlačítko uvolnit v určitém čase. To tam nemáš? No mám tady kontrolku, ale mám 17 vteřin, 16, 15. Jaký máš ten proužek? Jednou svítí žlutě a jednou svítí červeně. Kašlu na to, 7, 6, 5. Počkej. Nic, vybouchl jsem. Já jsem zkusil dát ještě to červený pres, ale nic to neudělal. Dobrý. Ne, já už jsem to tady pochopil, já jsem... Brzo, já už jsem ale mrtvej! Dobrý, tak já jdu. Já žiju! Tak, dáme to znova, ale bude jiná bomba. Tak jo, retry. Jsem čekal, že to teda půjde mnohem líp. Promiň, no. já to nemám naštudovaný. No já taky počkej, ne. Já se aspoň kouknu. Ne, mě už ta hra běží! Aha, tak dělej. No dobře, takže jdeme zase na obrázky, jo? Mhm. Obrácený co s tečkou? Jo, počkej. Obrácený s... Aha, mám. A s třema pacičkama? A mám. Trojúhelník s třema pacičkama dole a vedle něho čárka a pak O s čárkou dolů. Takže nejdřív O. A s třema pacičkama. Trojúhelník s třema pacičkama. Co s tečkou? Jo, v pohodě, dobrý. Mám tu ještě jedno, takže počkej. Takže tam je zase obrácený Y. Mám. Copyright. Mám. No, takový dvě káčka, jako jedno. Mám. Jo. A pak zase to E s pacičkou. Mám. Copyright. E. K. Obrácený Y. OK, tak. Teď tu mám dvakrát kabely. Takže, jdeme na ty. Tady je 6 kabelů. Šest kabelů. Je nějaký žlutej? Jeden. Fajn. Počkat. Máš víc než jeden bílej kabel? Není tu žádný bílej. Fajn. Pokud žádný drát není. Máš tam nějaký červený? Jo, 4. Tak čtvrtej. No, ok. Jo, v pohodě, dobrý. Další kabeláž, jsou tam 3, jenom. Máš tam červený? Ne. Tak druhý. Ok, jo, v pohodě. Tak, aha, zase tu mám dvě tlačítka. Na jednom je, jedno je bílý pres a jedno je červený hold. Pokud je tlačítko červené s nápisem hold, stiskněte a ihned uvolněte tlačítko. Ok. Jo, dobrý, a teďko mám tlačítko pres. Bílý. Pokud tlačit... Počkat, pokud je na bombě více než dvě baterie, není rozsvícená kontrolka s nápisem frk, to asi ne. Jo, mám dvě baterky. Já vím, a nemáš tam frk, ne? No frk nějaký tu žádný nemám, no. A tady není žádný tlačítko s pres? Tak já ho zmáčknu. Můžeš to zkusit? Ne, chyba. Možná bych ho musel držet jedině. A to je jediná věc, která už tady půjde dělat, takže já to zkusím držet. Počkej, jaký máš proužek, když to držíš? Žlutej. Když je na odpočtu bomby 5. Na jakékoliv pozici. Je, dobře. Je 5. A pak to pust. Jo, v pohodě. Jsem teda nalezal 5. Tak jo, dobrý. Dáme ještě jednu bombu na závěr. A se doufejme, že ji zvládnem. To bude ještě těžší. A je to docela napínavý z té druhé strany. Jdi do háje. Ne, tak jako samozřejmě, pokud se mi to bude líbit, tak natočíme na kanál Bacteria Games. To uděláme naopak, já zase budu radit. Tak jo, one step to. Takže tady jsou jenom 4 moduly, jo, prej. Uh-huh. Máme zase taky 3 strajky, 5 minut. Tak jo, tak to by mělo být lehčí, anebo tam budou 4 těžší moduly. Jsem zahraje, co tam ještě překvapí, jako. Nemáš špinavý... Nemáš to špinavý.
Monitor. Tak jo, ježiš, už teď mi to vypadá složitě. Tak jo, jdeme první... Dráty? Jdeme první dráty, no. Tak fine. Jo, mám tam 5 drátů. Fajn, ježiš, máš drát, poslední drát černý? Ne, žlutej. Máš tam červený? Ne. Vůbec? To, ne, vůbec. Ještě to vypadá hrozně. Nemáš černý? Mám 2 černý. Tak první. V pohodě? Se podívám z druhé strany, nic, dobrý. Tak teďko tady mám zase ty barvičky. Jaký barvičky? No zase ty 4 tlačítka, modrý, červený, zelený, žlutý. No. a bliká modrý. Bliká modrý, obsahuje tvoje sériové číslo samohlásku? JRSIR, jo, obsahuje. Samohlásku, a bliká modrá, jo? Bliká modrá. Červená, klikni na červenou jednou. No. Fajn, co teď? Bliknula modrá a pak červená. Takže dej červená, modrá. No. A teď? Počkej, modrá, červená, žlutá. Mě to takhle zablikalo. Modrá, červená, takže žlutá. Takže červená, modrá, zelená. Červená, modrá, zelená. No. Teďko modrá, červená, žlutá, červená. Modrá, červená, žlutá, červená. Jo. Takže červená, modrá, počkej, modrá, ne, jak jsi to říkal, modrá, červená, žlutá, červená, jo, zelená, ne, chyba, dobrý, takže musíš teď u té druhé chyby, jak jedný tam, chyby. No, tak jedný chyby, no, jakže to bylo, jak to je, počkej, teďkon to hraje, modrá, červená, žlutá, červená, takže zelená, žlutá, červená, žlutá. Jo, v pohodě. Tak, a teď tady mám úplně něco nového, co jsme ještě neměli. Je tam taková tabulka, nebo takový display, jako takový malinký počítač. Je v tom oko. No, je v tom nějaká číslice. Cože? Je v tom číslice, já v tom mám dvojku. A pak pod tím mám takovou klávesnici, jsou tam 4 tlačítka a mám tam dvojku, trojku, čtyřku, jedničku. Vypadá to jako takové, já nevím, jako když máš třeba helikoptéru, tak máš tam prostě takový, je to jenom takový zelený, kostičkovaný. Prostě jako takový displejček. Jo. Pokud je na fáze 1. Pokud je na displeji jednička, stiskněte tlačítko na druhé pozici. Co tam máš za číslo? Dvojku. Stiskni tlačítko na druhé pozici. No, dobrý. Počkej, teď se mi to resetuje. Jo, teď mám trojku. První pozice. No, teď mám... jedničku. Stisněte tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 2. Takže dvojka. Ne, počkej. Počkat. Jako to, co bylo ve fázi 2, tak to byla trojka. Kamu, už moc se su nezbývá, jo? Ne, dej dvojku, dvojku dej. Ne, musel jsem dát trojku, když ona říkala stejný číslo, jaký bylo ve fázi 2, ne, teď to čet. No tak fajn. No dobrý, no tak musíme od znova, takže mám 4. Čtvrtá pozice. Dál, počkej, nevím ještě. Jednička. S nápisem 4. Dál, a musíme rychle, 50 vteřin. Trojka. Třetí pozice. Trojka. Stejná pozice jako ve fázi 2, do prdele. Dobrý, dělej! Tam byla... Trojka, dělej, znova trojka! Fajn, nápisem jako ve fázi 4. Takže to byla taky trojka. Ne, mohl jsem. Kdy tam byla trojka? Já nevím, co jsi tam měl. Já tam nevidím. Exploded. OK, tak jo, já bych tohle video ukončil, takže jsme vlastně zvládli 4 bomby, z toho jsem dvakrát zemřel. Tak jo, pokud se vám tohleto video líbilo, tak ohodnete video lajkem a my uvidíme potom, když tak natočíme i na kanál BacteriaGames.cz, natočíme to naopak, kdy já budu radit a on bude to, ničit bombu. A samozřejmě máte v popisku videa máte odkaz na kanál BacteriaGames.cz, takže určitě můžete mrknout. No a my se s váma teda rozloučíme, takže čus. Čau.
Zadek. Zadek.